Kudets? Co to znamená? To je pések z Bloodborne. You know, I would have already fucked you up with my bare hands if I wanted. Aha. Well, hail to the king, baby. Why? I mean, why the fuck did you throw away the revolver? Kamo, ty jsi zahodil kolo, vole! Would have been useful. Hail to the king. Kudec je překlep, měl tam být Sudec. Aha. I would never. Shit. Tell me something. If you're God's chosen one, why didn't God heal you completely right away? That's a good question. Here's your answer. Here. Here. Jsou docela ateistické otázky, sestro, ale... Ona začíná být skeptik. Kudec 20. Temple of John Damascus Spasov. Remedy from infertility, insobriety, infidelity and other physical complications. The Kudets. Mm-hmm. Yeah, exactly. Come on. Má cígo obráceně. Čet v Rusku, prostě kouříte cígo odzadu. To heal you completely, he needed some kind of tool. Aha. Jako třeba něco stůl, že? It's not about the tool. A man can't be saved against his will, you see. Basically, it has nothing to do with my own. It's about the path we've been given, and whether to follow it or not. It's up to us. And what do I have to do with it? Cigarety bez mikroplastů z filtru jsou lame. Čet, cigarety před asbestem. Possessed people are taken to the Kudets. Everybody is. Do I look possessed to you? No, not you. Ten pes, all right, let's get out of here. OK, ale proč je ptička tak hot? Čet, jste víc nadržený než ona, to žije v celibátu. Ledaže! My jste se právě expouznuli a ve skutečnosti jste v nedobrovolném celibátu ležíš nějakou dobu. Ten dementní portál Moje daně nefunguje, já se z těch daní zas fakt poseru, vymrdanej Fiala. Čet, jakoby já chápu vaši frustraci, ale já si vám nepomůžu. Ilya! Of course it wasn't a coincidence, and now INDIKA realized that too. She had heard about the Kudets and its miracles, but right now, in Spasov, Ilya talks to God, not to be an everyday occurrence. INDIKA took a liking to him. No, one way or another, there was certainly no doubt that she had to head for Spasov and not the Danilov Monastery. The letter. A letter? I cannot neglect my duty. Správně. What if there's something important in it? To projdu. Open it. See for yourself. Otevři. Otevři to. Someone else's letter. Why is a greater sin than not delivering it? Greater? How much greater? Twice as much. I don't know. Kolik větší hřích, dvojnásobnej. So, not delivering two letters is the same as reading one. What about stealing? Pocketing a ruble? Rubl klidně můžeš ukrást, ne, zase za tolik nestojí. How much worse? This is nonsense. You can't compare such things. Why not? Chat, takže jakoby, chat. Chat, třeba nedat donate je větší hřích, než když kamarád usne první na chatě a vy mu dáte penis do pusy. Kamo, jak vysoká je ta budova? That would mean that if a were to lose a sack full of letters, we'd have a murderer. Although maybe maybe there should be a bulk What about a rapist? A rapist is better than a murderer, right? Ah, počkej, už se odevřelo. Yes. You are not scared of the sin. You are scared of the letter. Perhaps you should not open it. Do not do it. Červen dělá reverzní psychologii. To je ten hlas v hlavě, který říká, chat, nedávejte mi peníze, chat, nedávejte mi velký tučný dono, chat, nechcete to v dono balíček. Chat, nepotřebujete tady mít saba. A už vůbec nepotřebujete mít výhodnýho prima. Ne, ona to udělala! Zafungovalo to. You don't even have anything to say. The abbess knows you inside out, so everything turned out just as written. Defrocked her? How did that happen? Even if the Kia wasn't after shit, ty vole, mám mega giggles z toho, ty vole, jsem si to přečetl. Musím se modlit, potřebuji to projít. Ty pičo, nějak se nám to tady rozpadá. Moment, já tady budu třeba někde vylíz, že jo? Daddy's gonna send another postcard for Easter. And it will get returned. Sorry, she's not here anymore. Kam mám jako jít? So many options. To nechápu, já teď nechápu. Čeho tady začínají ty logické problémy. I have a problem. Počkej, tady. Ticho, neslyším tě, neslyším hlasy v mojí hlavě, já se modlím, jsem pobožná. Já mám jít. Mě tady prolíst? Čeho, kudy mám jít? Tebe je to lepší tady. Juuu! Frajer má největší giggle svého života, že si ho tě donutil prostě otevřít dopis. Ne asi. Slan má malý giggle. Má větší srandy z toho, než když přišel Saddam k němu do postele a řekl pojď mrdát. Krky, dík za 25. Ahoj! Akronymé, dík za 21. Čau Vojto, vykouřit kamaráda není hřích. To zní jako někdo, kdo se snaží přesvědčit sám sebe o něčem. Já si, kde je ten obří pes? Myslíš, že to mohl přeskočit? Myslíš, že to mohl přeskočit? Somehow. Indika was convinced that the Kudets was going to solve all of her problems. Če, přeložíte mi někdo tohle, prosím. Potřebujeme někoho, kdo fakt dobře umí rusky. Cartmane, co je napsáno? To the monastery as someone who deserves at least forgiveness, if not everyone. Vnímání, ano, to vidím. She thought that years of suffering had been leading her up to this exact moment. I figured out what this place is. This is Denisovka paint factory. Denisovka. Martha told me about it. To nejsou reální místa, ty vole. They make yellow paint in that shed. Tady dělají žlutou barvu. Aha, takže odsud pochází to. Čer, já si myslím, že jsme jeli urbex snou všechny tyhle ty zajímavé místa. Protože tady vypadá, že to je všude rozpadlý, když to je Rusko 100 let zpátky. There was an explosion. Čet. Kam všichni šli? Hrát bingo. Ty vole, tak tenhle to vzdal. Pán Hagia. Co to kurva je? To není Kristus, proč má takovouhle držku? Vypadá jak opice. Vojta, to je docela Rusko v libovolný moment jeho historie. Tady to zapálím. A pozbírám si extra bodíčky, protože ta hra má Minecraft fond. Jak víš, jaký fond je Minecraftový? Čo, dneska jste extrémně sasy. Jakože dnes reálně bych se vážit váma styděl. Tady je fakt vidět, jak spousta z vás by potřebovalo najít Boha. Find God, find Jesus. Já miluju Minecraft. Je to ten svět, ve kterém chci žít. Ok, nic. Hello, bitch. Chtěl by to Leona vydal obloukový kop tomu ďáblovi v hlavě. True. Life of Saint Metropolitan Sinestus. Metropolitan, to je ten drink. Už skoro level. Tak, tady ještě zapálíme u Ježíše Krista a najdeme cestu dále. Včera má dobrý sirky, jakoby. Podle mě, kdyby měla můj skvělej jetový zapalovač top duno package, tak to vyřeší všechny její problémy. Ale nemůžeš mít všechno, no. Tady je cesta. Kdyby tohle byla Dark Souls hra, tak tohle je celý bažina, která ti dává poison, lomeno, rod. Já mám radši fond, kterým je napsaný Mein Kampf. Dobré, chat, Hitler Plus není reálný emotikon. A nepoděkuji ti za tu pajdu, protože bych mu musel říct díky Hitlere, OK? A to nehodlám říct. Jakoby nikdo se neptal na můj názor, ale hraješ hru s náboženstvím included, takže jdu k Melicharovi. Bro, on má našel způsob, jak být ty vole ještě víc ublížený než náboženský vločky. Chat, ne, to je crazy. Do piče! Nevím, kudy mám tam dostat. Kudyma se progresuje, chat? Což tady umrznu a umřu. To nejde skočit, tady nemůžeš skákat. Ha? Ta kra se hýbe. Když se hýbe tam a zpátky, kdyby to byl nějaký zasraný převozník. Level up! Next level, level 9. Co je tohle na konci? Co to dělá? V roce 2024 nikdo nemůže být ateista. Doslova teď jsme v pekle. Kamo, já dneska, ty vole. Já jsem si dneska pokecal se svojí holkou, dal si lahodnej burger, podíval se nový top do package a večer hraju hru, zatímco mám vedle sebe vychlazený pivko. Jak konkrétně jsme právě teď v pekle, chat? Good. Won't work with me. Wrong way. I won't make it. Hold on. We'll think of something. Okay, dobře, on potřebuje. Ne, to nefunguje, on to nevyleze, protože má jenom jednu ruku. Ach jo. Dobré, bro, já ti tady udělám cestu, OK? Spadlo mi to. Bro, že tu Fargo nedokáže relatovat běžnému člověku. Čet, kdo z vás se cítí jako, že rok 2024 je absolutní peklo, a kdo z vás se naopak cítí, že rok 2024 je celkem v pohodě, fr, no cap seems good. Breče, a zkoušeli jste někdy nebrečet? Je to nejhorší rok zatím, to zatím je důležitý slovo, kritický skoro, až bych řekl. Ten pes je back. Ten pes je back! Ha! Je ve vodě, konec. Si nemůžu být pod vodou. Čekala bych několik hodin, kámo, vyloženě, jak velký asi může mít plíce, ty vole, velký pes. Vojtěch si neironicky myslí, že je vyvolený apoštol nové doby. Problém je, že spáchal všech 7 hříchů, zabil významné osobnosti, nevyjímaje královnu, která byla hlavou konkurenční církve a tak stále okrádá své diváky za falešného slibu jeho fotek nohou. Měl by si se pokat, Vojtas, lul e. Můj tas nestřídmost, pícha, smilstvo detekováno v popisu dnešního dne. Co? Chat, nestřídmost? Ještě mi řekněte, že chamtivost, ty vole, je detekována během mýho běžného dne. Petr Jásal, 96 měsíců, děkuju ti. Čen reálně, jakoby, jaký je můj nejhorší hřích z těch 7 smrtelných hříchů. Jestli někdo z vás napíše obžerství, máte permaban. Doslova v noci pro tebe přijde Kevin Spacey. Ne! Kvůli klimatické změně už nesmíme jíst maso Vojtas, to je škoda, ty vole, tak to jsem měl poslední burger v životě. Ale byl aspoň kurva dobrý. The elevator. Here's the gearing. The elevator. By blocking one of the wheels, you can change the direction of the shaft rotation. Ty vole, já budu muset vyřešit tento puzzle. Ne. Rozbitý. OK, Kotter je rozbitý. Tamhle je nahoře nějaký, který vypadá v pohodě. Takže nejdřív se potřebuji dostat k němu. Tady vypadá jak Rusko po jaderný válce. Ty si zvládnul napsat vypadá s měkkým a ještě si dal vypadá jak, jako jedno slovo. Čiže vy jste některý z vás jste reálně géniové moderní doby, no cap. Tohle jste Intact Kotter. Ještě si vezmu pro jistotu další. Počkej, ono se to rozbije. Ty vole, takže mám jenom pár pokusů na to, abych to zvládnul. It works. It actually works perfectly. Moment, a kdy já to tam mám narvat? Že to nechápu. Jo, to je zaseklý. To sem to nemůžeš dát, ne? Go up! Going up! Ty z něj regulárně dělá píču. Abda. Tam bylo, že tam máš někam strčit, ale já nechápu, kam to mám strčit. Tohle snad to závaží. To je blbost, ne? Nejde to takhle. Ne, to takhle nejde to. Ano jo, ono to je bílý, to závaží. Chat, bez vás bych tohle to nikdy nevyřešil. Tím, že jste mi poradili, že to je bílý, tak jsem v pohodě. Dobrý, můžeš nahoru. Jsme tady oba. Či tady to fouká, ale v té hře. O kurva, ne, ne, ne! Kam já spadnu? Já spadnu, tohle je konec, já umřu. Ne, ne! GG, boys. Jsem oficiálně mrtev. Oh well, beggars cannot be choosy. Je to moc nálas ta hra? OK, čera ji stáhnu. Opatrně, careful now. Ale to je strašný, jak moc ti to hází z mimo balanc. Ten pes vylezl nahoru, jak to udělal? Čekaj, jak to ten pes udělal? Ok, tohle není normální pes do píči. Hrál si Pacific Drive a jo, asi hodinu, než to přestalo lidi bavit. Hrál jsem Pacific Drive asi hoďku, než to lidi přestalo bavit, no. Na ponku je pistole? Není, vole. Čili ptičky nepoužívají query, ok? To máte z jinačí hry. Ty vole, mě to loadne přesně na tu část, kde seš... Jak si upíčí. Iceman, děkuji ti za 26, čus, ne? Chlapci, ono mě to spavnulo přesně, ty vole, na tom momentu. Pome! Takže nemám jít rovně, mám jít doprava. Protože tady to spadlo. Kam teď? Kam teď? To je nerozjebé pes, který umí, ty vole. On už jde. Final Fantasy VII Rebirth jsem nedohrál, je to super dlouhý. Podle mě to ani nedodělají reálně, ten třetí díl toho remakeu. Takže podle mě už to nemá smysl hrát. Ty pičo, aha! Tak jsem ho vybejtil na jednu stranu, frajer šel na druhou. Jinak ten pes je nesmrtelný. Co nedivím. Bude se zítra hrát Sativa, co to je? To jak prolítnul. Budeš hrát Wukong Black Myth? V létě, no, ano. Ryb. Ryb, dogo. Spiders. Sinful. There are no sinners among dogs. Only humans can sin. Tempted by the devil. Řešit můžou pouze lidi. Stop feeding it. So it became a matter of survival. Interesting. So what's the difference between a human and a dog? The thing you're blaming the devil for is as likely to happen to a human as it is to a dog. It gets angry when its food is taken away. It's ready to tear anyone apart if its possessions are threatened. True. A dog gets sad if its beloved human is not around. It gets jealous, anxious, even sodomy is possible. Já si myslím, že sodomie je definitivně možná, speciálně s každým tady z vás. To není ohrožování zvířat, to je zabíjení, já ho neohrozil, já ho rovnou sejmu. And a human? You have such a simple explanation for a dog, but how come humans can never do without divine or devilish intervention? Čet, ten pes běžel přímo na mě, já jsem se logicky musel bránit. Finally, the station. Does a dog have a soul? To do their masters. Is that even possible without a soul? Does one need a soul to follow? Ano, Cybanku, určitě. Is it possible to love without a body? Terry, děkuji ti za darovaného saba pro Martina. Voko, dík za 11. Čus. How can it love something it can't hear or sniff? How can it remember someone it loves if it loses its brain with its memories? In a world without bones, tohle je prdeli, potřebujeme nějakou jinou tu. Procreation. Tady tudy má to přelezu a odtáhnu to. Aha, já se tam nedostanu. Bodies, basically. Passion, kindness, love. Can any of it exist? Nevidím cestu, ale tady je to zastříkaný bílou, to většinou indikuje. Yes. Indikuje. Progres. No nic, už mi pověz něco, ne? Kamo, ty máš jednu ruku, ale máš všechny mozkový buňky. Čeda, nejdím, kudy mám jít. Už nemám žádný další nápad, tady nejde nic posunout, tohle nejde posunout. To mi neříkej, že to bude vře solo. Jdi do prdele. Já tady hledám, ty vole, cestu. Aha. Tak jsme stejně v prdeli. Frajer 2 měl 2 ruce, tak je z něj nejvíc OP frajer. Tohle bych zvládnul taky. Strkat do klacků a co jako. Volodil si pár prken, doufám, že jsi na sebe pyšný. Dobré, proskvička 03 už nepiš, OK? Reálně už se nevyjadřuji v chatu, nechci tě tady vidět ani. Proč nemá ruku? A kdo? On má ruku, akorát jí má umrzlou. Funguje to! Pára! Kurva. How to detach the load? Jak mám detachnout ten load? Platforma na druhé straně, co to znamená? Musíš mu vymáčknout penis. Nechceš mi explodovat péro? What are you doing? Nic! Vole, hraju GTA 6, na co se mě ptáš? Watch it! Počkej, já hraju 3D Tetris, boys. When's the next train? What if it's tomorrow? The station must have the schedule. Tak, tady nahoru. I don't think it's gonna stop here. Tady takhle. Tady dolů. Ne, já se sem nevejdu. I like it. Me too. Počkej, jedeme tudyma. Tak, a tady doleva. Teď ho dropnu. Kdyby si nemohl být jeřábník. Já jsem vždycky chtěl být spíše sokolník. Nahoru. Čert, vyloženě to totálně ouním důru. Lidi, co píšou otazník od chatu, tak jako super, ale nikdo z vás by to nezahrál líp jak já a všichni víte, že to je pravda. Tak, to by bylo. Oh-oh. Oh-oh. It's coming. It's coming. That one? That one. Let's jump. What? Teď dělej! Podle mě se netrefili a spadli přesně mezi vagóny, jsou mrtví, rest in rip. Your ideas are so strange. For none. Those aren't my ideas. I mean, I didn't choose the monastery life. Were you sent there against your will or something? Ještě tady nikdo není, jinak by to byly ostře sledované vlaky. I mean, when you're 15, the monastery isn't really a dream destination. To je pravda. Chat, jaká je vaše dream destinace, když je vám 15? Kam se opravdu chcete podívat v 15? Sometimes there are circumstances. Do hrobu. You have a choice with a monastery. Circumstances. You. Do vagíny. Dobré, chat, ale jakoby to platí i pro 25, 35, 45, 55, 60. OK, já myslím jakoby speciálně 15. Fallen. Ow. Yellow ticket or something. What? I've only known one. Be married? No, never. Why am I even explaining myself to you? Yeah, I see. Retro time. Co kdyby se vyspala zítra, je velký den. Sava Ilič přichází a udělá official proposal. Aha. Počkej, já se budu vdávat, ale já nechci. It's such a starry night. Ale jedna hvězda chybí na obloze. Víte proč, chat? Ta hvězda totiž právě teď sleduje tento stream. Proto není na obloze. Čeká na tebe na střeše, aha. Utíkám z domu! OK, utíkám znova. Platformer, baby, let's go. Chat, já jsem king platformeru, já jsem dohrál všechny Jump King mapy. I tohle dám reálně bez ripu, no caperino, in the chaterino. 1xD vypínám celou hru. Co? Tam nejde na to zasraný lešení. Do piče. Nice. Já jsem spanikařil. Jsi altabnul do jiné hry? Aha. Na. Ne. Nenečko. Tady už je okap, že jo? Dobrý. Jdeme nahoru pro mince. Tak ale kurva. Jak se leze na žebřík? OK, mám to. Ha? Dobré. Dryposaurus Flex. Kurva je za jméno. Dryposaurus Flex. Dobré, čet, OK, můžete přestat se s goofy s nikama. Ahoj. Ahoj. Yeah. Já jsem v píči. Mám to. Příliš jednoduché, baby. Vojto, ty se jakože ptáš, ale vlastně je to nezajímá. Jako tě nezajímá nikdo z nás. Jsme jenom písmenka píšící sračky do četů, co ti občas pošlou peníze. Ale náš vztah reálně neexistuje. Nejsme přátelé, partneři ani známí, nejsme vůbec nic. Čeho tohle z toho zní jako něco, co by napsal pleboš. Ve skutečnosti každý sáva do Norví, že naopak máme velice speciální vztah. Wow, kde je Sava? To je Mirko, neznám Savu. Kámo, a Mirko mi přišel vrátit kolo a schválně mi ho dal na střechu, to je ale píčus. One star is missing je tak corny, kde je moje kolo? Poslouchej, něco se stalo a neuvěříš mi. Zloději! On prostě přišel na střechu, aby zahrál funky tunes na píšťalu. Dobré, řekni mu, na tuhle píšťalu si nikdy nezahraješ a odejdi. Co to je za melodii? Já ji sám napsal. Zase lžeš. Zase lžeš. Je to vykradená Dua Lipa. Ne, nelžu, není. Opravdu, napsal jsem to ten večer, co jsem tě potkal. Kam on mi ukradne kolo a pak pro mě složí song. Každý sap má jednou za rok na pegging. Pravdivé. Ve skutečnosti je to reálně je to ve Twitch smlouvě. Vojta stole my bike. A kdo ještě ukradl, ty vole, to kolo? To se vypadá, že dojíždíme do nějakého velkého komplexu. This is the Spasov fish factory. Ne, továrna na ryby, chat. OK, a připravuje tady čerstvé. How do you know all this? You work there? Oh, not a chance. Mum worked there. Uj, chat, já nechci být v továrně, kde cítit ryby na celou tu cestu. To je továrna na ryby, mám PTSD na Remains of Edith Finch. Jestli tady budou velryby, tak je to oficiálně Dishonored reference a musím Dishonored zahrát legálně. Obrací nás to! Fuck! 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 To bylo procítěné. Ahoj, už si dohrál Stellar Blade. Nedohrál jsem Stellar Blade, šetřím si ho pro vás. Já u Stellar Bladeu dělám, že 2 dny ho nehraju a pak 3. den přijdu pro opravdovou nálož. Říká se tomu edging. Reminds me of my mother. She could never wash it off, no matter how she tried. I even loved that smell. And she was shy about it. Že určitě brzo oznámí její Dishonored 3, zcela jistě taková hra ještě někdy vyjde. Ještě si vzali černý hadry. Jinak bych byl odsazí. To je kaviár. Oni spadnuli přímo do kaviáru. Lucky me, fuck you too. Johnny dík za 50, Svany dík za 1,30, Mazisko dík za 4 měsíce. Ahoj. Ahoj, kundibátku. No, já tady viděl dole collectible chat. The ladder of divine descent. To je žebřík mých potřeb. Hnedka nahoře jsou thick goth holky a pod tím je zbytek. No tak to jsem, co to kurva, kde se brali tyhle ryby? Odaz si zítra nebudu moc vyprázdnit svůj měch nad paní Stellar Bladeovou, tak budeš muset postačit, že to je sexuální obtěžování. To je sexuální obtěžování, já právě prohrál proti rybě. Let's go. Ne! Kámo, co to je za píčovinu? Ta hra je brutálně těžká. To jsou fakt velký ryby, rovná se velryby, Dishonored potvrzeno. Kdo jsem nad tím reálně nepřemýšlel. Kam mám jít? Kudy mám jako odejít? Developeři. Tamhle. Devs! Devs! To není depresivní, GG kapra nepstru a neštíka nesmůčané. Čet, nemůžete si vyplejtvat všechny vaše GGs na jeden ryb. Očividně nebyla čerstvá, to je jediný problém této situace. Pojď, pojď! Tohle byl nejjednodušší puzzle v historii gamingu, jenom bych chtěl, abyste to věděli. Ono to má druhý patro. Co to kurva je?! Ok, chat, jsme oficiálně takzvaně v píči. Hej, a jak on to jako probil s tou jednou rukou během 2 vteřin, vole? Jak to jako udělal? Jak se mám vyhnout tomuhle, chat? Aha, ona se skrčí, dobrý. Close one. To je halus se na to dívat, smiley face, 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 smiley face. Close one. Ole, já už myslel, že v klidu. Do piče. Reálně jsem nikdy v životě neviděl takovouhle továrnu na ryby. Čer, viděl někdo takovouhle továrnu na ryby z vás? Christmas, dík za 15 měsíců. Ahoj. Johnny, dík za 50. To je grill. No to jo, ale... To snad ne! Jdi do prdele. Co mám dělat? Co mám jako... Aha, to se mělo stát. To je scripted scéna. Hele, nejsilnější frajer prostě občas prohraje proti rybě. Co to? On se instantně svlíknul? Ona to určitě neudělá, že ne? Čet, ona musí zůstat tady v tomhle hábitu. Čel jsem vyloženě už je nahej, super ty vole, já jsem přišel na jeptičky a vidím nahýho chlapa. Ty vole, a teďko se všechno oblečení bude smrdět po rybě, GG. Já už bych to na sebe nevzal, už bych celou hru dokončil nahej. Pane bože, vidím CCA v odrazu, vidím CCA na stěně! Jo! To jsou ty jeskyní představy. Čet, nedívejte se, ta hra je 18+. Čet, ta hra je 18+, nedívejte se! Ruce nahoru! To vysílání není pro děti. The dean walks around all night checking on us. Really? It's just like the screws in the clink. Our dean is more like a warden. She also manages the coin and assigns our bunks. Čilak s cigárem u krbu a nahá bába poblíž. Jako až na tu rakovinu docela dobrý, no. Indika. Už usnula. Smell from your arm is unbearable. Have to go. Snow sniffer. Týpeček prostě nezbalil borku, která byla v celibátu, je extrémně horný, jenom proto, protože prostě smrdí. Kdyby spadli do ledové vody kdekoliv jinde, než ty vole v továrně na ryby, tak už zaskóruje. No, čet, občas prostě ty vole, občas vám to prostě pán Bůh, velký šéf nahoře nepřeje. Catherine, děkuji ti za 23 měsíců, ahoj. Ahoj, Catherine. Jimmy, díky za 19, Tony, díky za 23. Svátost byla zachována, chat, neproběhl tady žádný hřích ani hříšek. Víte, co to znamená? Jsme všichni stále čistí pod dohledem našeho pána spasitele. Vysvětli mi, proč by umrzli to ohně v šatech. Čet, já vám to konečně vysvětlím, ty developeři prostě chtěli, aby byli vidět kozy. Je to něco, jako když v pornu se vždycky ta tupá máma zasekne prostě v té pračce, jako kdo to dělá. Right? You can explain why you're doing it, build a string of logic. If the soul didn't exist, all that remains would be your logical ship. How the fuck can one live without a soul? Jak může někdo žít bez duše? Se musí zeptat zrsku, se ptá špatně. Lepší než se zaseknout v továrně na ryby, očividně. Yes, but even a soul has its own inclinations. Let's say your soul gravitates towards God and mine. Ty vole, reálně se radši soustřeďte, abyste neslítnuli znova dolů. In theory, let's imagine that the choice isn't based on anything. What kind of choice is it then? Pure chance. Wait, so you're saying choice is an empty word? Maybe it is. Doslova Jon Snow vylízal borku, než se šli koupat. Jon Snow prostě ty vole zero regrets, zero hesitation. Borec je ty vole hnedka vedle jezírka a rozhodne se, kámo ty vole! Ty co do píči jsme? Proč tady jsou ryby najednou, kámo, my jsme se... Počkej, jsou ty ryby v akvárku, nebo jsme v akvárku my? Méně hezčí streameři nestojujou za to, ani nemají větší topdo, no. Já vůbec nechápu pointu tvojí zprávy. Co to má být za bait, že má Pavel větší topdo, nebo jako bait, o co jde? Nanuku, díky za 46, ahoj. Takhle vypadá klášter zevnitř, už jsme dávno za klášterem. Pavel má větší péro, ale topdono ne. Ha! Let's go. Či už jsem vám řekl, co všechno je v Top Dono package novým 2024. Když tak, kdybyste to náhodou nevěděli, tak je to na vykřičník lík. A zároveň ta oficiální Vasky kola peněženka, tu už mám konečně black on black, tak jak je v tom package. A ještě k tomu tu mám i konečně ten lahodný půl litříček, který tam je taky. Jo, kamaráde, hele, někdo má půl litr jako samotné, já mám celý velký box se všema těma věcma naraz, protože prostě můžu. Oh yeah. Trapné pentagramy non-stop, bro, tvoje uživatelské jméno je doslova Bongasius. Protože jsi doslova stoner, ale takový ten otravný retard, který to musí všem dát vědět, protože to je jeho jediný personality trait, který má od střední. Oh shit, teď to rozjede. Chtěl by to vlastní zipomer, už jsme měli zipo zapalovač minulý rok. Hele, ale Last of Us scéna měla být už ty velež byly nahý. Ne. Ruský Nickelback. Once I played at Bats. Where? F Bats. He owns a tavern. Tu kytaru jsem koupil. Got a standing ovation. Kvůli tobě. Can you play something? Jestli teď nevystříhne nějaký absolutně mega sick solíčko. How can we? Co má s rukou? No zatímco ona byla v celibátu, tak on rozhodně ne. Ty vole, ona prostě mu řekne, ať něco zahraje, když má jednu ruku. GG Last of Us 2 a ne. Tam takhle končí Last of Us 2. Proč je Top Dono package tak sick? Já ho chci. Jako je, no, tak protože ty vole, začali jsme u hrnku, že jsme na poloviční balíček, teď jsme na celém velkým package, velké jak ty vole, bráškovice bedna. Příští rok už ale to nebudu zvětšovat, protože už reálně by to nikdo nechtěl přepravovat a už by mě to stálo tolik peněz, že už bych musel oficiálně vyhlásit něco, čemu se říká prodělečný stream. Což mimochodem u Top Dono package je, takže udělám novou věc. Poslední minutu streamu řeknu, tak a teď do přehodí, tak má Top Dono package a vypínám stream. A úplně přesně 60 sekund a pak vypnu stream. Je to taktika, kterou mi poradil Melichar. Je v tom balíčku i tak šiltovka New York City? Ne, pro ní musíš do New York City. Co to kurva je za spravšitu? Běž streamovat na YouTube, od Twitche furt dostávám reklamy, propadák, vykřičník. A na YouTube by to bylo to samé, sorry, že jsem ti to musel, ty vole. Reálně YouTube je teďko mnohem víc antireklamovej než Twitch, musel jsem ti to říct. OK, tohle už ani není funny, ty velryby tady fakt jsou, podívej se, kurva, jak velký to je. Ty pičo! Dishonored 3 potvrzeno. Teď mi prosím, jak na streamu můžeš prodělat. Úplně jednoduše, můj čas, elektřina, plus hry, který tady dávám a samozřejmě i Top Dono package, on se jako nezjeví jen tak, že jo. On stojí peníze a stojí více jak 2 koruny. No dobře, stojí více jak 20. Tak dobře, já bych řekl, že stojí více jak 2 kila. Že to pokryjou saby. No jasný, ale ty by tady byly i bez toho Top Dono package. To je doslova ty vole, proč by kurva sabo... Jaký překrytí mají sabové a Top Dono package by mě zajímalo. Jak můžeš prodělat, když jsi ve Forbesu sas? Čet reálně vaše ekonomická gramotnost je obdivuhodná. Nechcete být třeba nová Schillerová. Jestli tam najdeš velrybí olej v nádobě, tak musíš dát Dishonored jeden díl. Ty vole, tady je zase tohle. A co je tohle? To je docela flop. Ty piče, ono je tady víc, ale... To ne... Já nevím, jak to mám dát. Jo! Čekaj, jak mám stojí naše heslo. Čemu je tohle tlačítko to bílý? To je jenom na mačkání. A víš, že tam je jakoby, že je jenom na jedné straně, to je to, co mě mate. Je na přivolání výtahu. To je kép, není. Víče, já fakt nevím, jak to mám jako... Já přemýšlím, jak to jako udělám. Já to prostě, já nevím, k čemu je tohle tlačítko. Když tam je ten výtah, tak nepřijede, če? Prostě je druhý patro, to je správně, a tady z toho budu potřebovat... Vod diváci, nech to tak. Ne vole, nemůžeš to nechat takhle. Já reálně nechápu tenhle půlce, já se snažím. Nepotřebuješ oba dva na druhým, proč bys potřeboval do prdele? Oba dva na druhým, že to nedává žádný smysl. Můžeš skočit z vrchu. Ty můžeš skočit z vrchu. A takhle si ho přivoláš. Aha. Už na to přišel. Ok, dobře, furt to nemám. Nepřišel jsem na to, že do píči. Ale jakoby... Jak to se teď vyjel? Pivo, pivíčko, to je naše zlatíčko v lednici, pár láhví mám, Agrael náš generál. Proč sem jezdí tenhle? Ten tady nechci! můžeš, ale... To je doslova paternost, to je na právnické fakultě. Počkej, ty můžeš být ještě i v prvním patře. Rotten Flash jsem hrál, ale nevím, jestli je někde bod nebo ne. Jaroslav, už to mám, jsem jej. Využijem, už to mám. Není potřeba skipovat záznam, skipovat 20 hodin, skipovat 40 hodin, skipovat 50 hodin. Měl jsem toho vymyšlený za 30 sekund, jenom jsem vás natahoval, abyste byli fakt napnutý. Docela dlouhá hra, všichni hrajou 2 hodiny. Love me genuinely. Do you understand? Yes, it's a good example. Medal Helsingeru jsem nehrál. But now imagine if your Tsar has found himself a girl he loves. Can you? So? So he confesses his feelings to her and invites her to his palace. So? And now imagine that the Tsar also says, if you come, I'll drape you in gold. Okay. And if you don't, I'll hang you on a hook and burn you slowly. This also requires her to return his feelings. I see where you're going with this, but it's not God who burns people in hell. That would be those damn demons, enemies of mankind. Very well. In this case, the Tsar says, if you come, I'll cover you in gold, and if you don't, Parfan the Butcher will catch you, hang you on a hook, and burn you slowly. I love you endlessly, but can't do anything about it. Think about it. If even the Tsar can't actually do anything about this Butcher, because... of some unclear circumstances, why can't he just stay silent? So you're saying nobody can love God genuinely? No. I will answer. Budeš hrát tu novou hru? Ano, teďko ji hraju. To je actually nová hra. Ty myslíš Grey Zóny, já nehraju looter shootery, promiň, teda exfil shootery, mě to nebaví. To jsou giga, hej, pro koho kurva jsou ty plechovky s tím kaviárem? Čeho, přijde mi tohle střem, jedině komu přijde jako směšně velký plechovky. Bonnie, dík za 35 měsíců, Gastagu, dík za 10. Ahoj. Čau. Po 10 měsících zde jsem přišla na jednu věc. U tvého streamu nejde mít sex. Tak to fakt nechápu, jak jsi na tohle přišla. Hlavně si myslím, že to je blbost. Já bych u svého streamu sex klidně měl. Potre, dík za 50. Všechno je zase na houby, tady jsou moje peníze. Pajulin, děkuji ti za 200, děkuji ti. Co pak se stalo? Co se děje? Čet, kdo z vás se cítí, jakože... Aha, tak jako, ty chceš pomoct? Dobré. Where are we going exactly? We have to go over there. Kurva, a co teď? Pomoc mi! Here we go again, že tady je jenom jedna páka a on mi s ní prostě nepomohl, já to musím obejít. Dobré, jdu tudy má. Já najdu nějakou tajnou cestu. Ty vole, můžu s tímhle jezdit? Všechno je na píču, měl jsem dnes v nektarince 2 pecky a ani nebyla sladká. Nejhorší den mýho života, for problémy prvního světa. Čekaj. Grab. Já nejsem forklift certified. Jdi do prdele, jsem teda, kamo, já ti říkám, že jsem forklift, jsem certified. Sleduj. No. Jak vysoko vylezu? Ona tohle nevyleze, ale. Teď jsem potřebuji udělat fakt perfektní schůdky. Hruzázník za 17. Ho. Teď mám strojní pušku. Dám si to samé. What now? Now what? No já nevím, teď to zkusím vylíz, vole. Zjistím, co je na orve. Seriózně, pro koho dělají tak velký plechovky? Mně to celý přijde sas. Cowboy, dík za 2 roky, výročí, správně. To je Surstroming. Ty pičo, ty vole, to je tahle rybička. Ne, mně chybí 1. Ledaže. Teď jsem taky v píči. To nebudu muset, hádám, naskládat tak vysoko, že ne? Clueless. To ani nejde tak vysoko, ne? To nejde ani tak vysoko. Schválně. Nejde. Nejde. To nechápu. Teď to nevezmu. Chat, já nechápu, co po mně ta hra chce, tam stejně, já tam nemůžu vylízt, tam nahoře, už prostě mi tam na obou stranách mi tam chybí 1 plechovka, ale já ji tam nemám šanci dostat. Nemůžeš chytit víc najednou, když chytneš tu spodní. Teď si nemůžeš vybrat, ty jdeš jenom na tu vrchní. Tak tam dej ten stroj. O můj bože! Če vy jste actual geniové? Če máte 1 miliardu IQ, no cap. Jako samozřejmě to taky napadlo, ale říkal jsem si, ty vole, podle mě na to přijdou a když je nechám, aby na to přišli, tak budou super nadšený jako děti ve školce a přestanou být otravný na dalších 20 minut streamu. Do we really need it? We'll see. Are we even allowed here? Ne, nemůžeme nikam. Očividně tady všechno, co tady děje, sás, nikdo sem nesmí. To prostě otočil. Dobře no, jako bacha ty vole, riskuješ svoji poslední funkční končetinu. Dobře, ruchu. How is this? I mean, glimmering lights. It's called a stroboscope effect, like looking through a bike wheel. Ty vole, teď ona mansplainuje. Ona womansplainuje. Well, I mean, it's pretty. Že on tady pracoval, proto zná tyhle tajné cesty a zkratky. Did we climb all the way here just for this? I'll show you. Sit down. Čau, já stínový divadlo, a to máme teďka jako čas. This puddle. She's a singer. Why puddle? Because Mrs. Serva is a guitarist. Ty pičo, frajer skládá kapelu. Band. Tak neměli by schovat ty svoje velké hlavy, tak to ruší immersion. Týpek exnul prostě, no má exnul a spadl, ty vole, spadl dolů, do sklepa. Čas na další drogy. On simuloval, protože se zase jehlu. Tak nic, už nemám ani tohle. Ilya, get up. Ilya. Právě tam zahučel jak Helldiver. Super Earth needs me. Uřízní už mi tu ruku. Ne! Ne! Ty už nemám nic! Can't have shit in Russia! Počkej, tady je ta porcovačka na ryby. Já ji slyším. Že já slyším tu porcovačku na ryby. Musíme to udělat, boys. Hele, na jednu stranu, dobře, přijde o ruku. Na druhou stranu, bude fakt dobrý v Elden Ringu. Hele, ale jakoby já ho musím vyndat, jako sundat z toho pásu. Dřív než tam najede hlava. Nejde nějaký, kdy tam je ven, který jde tronout, ne? Že ne? Proč tý fraje se promlouvá ten ďábel? Protože je věřící z kláštera. A tohle jsou prostě běžný, tohle jsou běžný konverzace. Vědu spí, hele, nemáme žádný anestetiku, musíš to prostě zvládnout. Ty pičo. Uřízni týpkovi ruku a čímen odemčen. Mirko, nemohu jít dále. Bojíš se, že by si měl vlhko v kalhotech? Ne, ale... Kdybych byl sám. OK, pokud já přeskáču na druhou stranu, bez toho, abych zvlhla, tak mě naučíš hrát na flétnu. OK, to jsou hodně erotické dialogy. Oh boy, here we go again. OK, když se zmokříš, tak mě dáš pusu. To ani hovno, o čem to mluvíš? Ale tak ty vole, jsi si jistá, že uspěješ, že jo? OK, deal. Če, já rozhodně nebudu líbat žádnýho kluka. Otazník, překládej to normálně. Dobré, Julvio, tak přijeď ke mně, sedni si vedle mě a překládej to za mě, ne? Bup, bep, bup, bep. OK, mám to. To jsem asi v píči. Hej, to nejde stihnout, kámo. Dobré, mám to. Jen tak. Tak ale nestoluj to. Kam jsem to skočil, já jsem kokot. Já jsem to asi posral, já tady nemám šanci stihnout ty tři. Zdravíčko, šéfe. Dobré, OK, super, vole, tady ta cesta je na piču. Dobré. Jaj! Ještě jednou. Hej, já to načasování mě totálně sere. Přemuněj. Frog Jam! Oni schodili jenom, aby mohl dát pusu, to je píčus. Čerá nemla, jako by ty rys taktiky, ty vole, jako já bych ho utopil, abych ho normálně zatopil stehnama dole. Susi, díky za 50. Ahoj, Matix, díky za půl roku. Če, už jsem říkal, že v dnešní točaleře dvakrát Dragons Dogma award-winning videohra za 65 € na Steamu a zároveň je tady skvělý nový Top Down package a zároveň se všichni úžasní lidé, pro které plánuju skvělý merch, oversize trika i klasický trika, úplně nový střih mikin s větší kapucína. Květen. Mimochodem, to nejsi vychází taky Hellblade 2. Což bude nejlepší hra tadyhle z toho půl roku pro všechny tři český streamery, který ji zahrajou. Věda už jsem mi říkal, že nemám peníze. Čet v klidu, já vím, prostě vždycky to druhé máš po výplatech. Ještě jsem neměl nový popstar, tý není na voltu v Albertu naskladněnej. Pak to hned objednám. Čemu mi na léto bude mikina XDDDD na noční session v táboráku a procházky po festiáku. You were angry that a miracle could happen to me. No. I'm so dumb and jealous. Give me an injection. None left. All this time, this wasn't just empty talk. I know. All this philosophy. Joyce, God. What doesn't talk to me since I met you? No, leave me. Razer Crash dík za 40. Ahoj, není pozdě na kefír, to není kefír. Máte jejich z nich za půl roku, děkuju. Ruku si bere sebou jako suvenýr. Talk to the hand, on si prostě doma je spalil. Čo? On si spalil do batohu a odjel se svojí rukou. Ty vole. Dobře no, frajer se prostě zbalil na cestu a odjel. Já to ochladím. Talk to the hand. A odmítl elaborovat. For the first time since meeting Ilya, Indika felt a stab of doubt. Protože tady všechno tak velký v této továrně. What if the Kudets wouldn't work? Why was every step on her road to God drawing her closer to the devil? Protože Bůh a ďábel jsou jedno a to samé. No jo, ale on neví, co je sepse. Morální poučení je, nepomáhej věřícímu. Pokud umře, tak to tak Bůh chtěl, a pokud se to náhodou přežije, tak to byla boží vůle, aby zázrak, že je vyléčený. A.k.a. nerozmluvíš mu to, vyser se na to. Is it in my power to intervene in your design? Is this a part of your plan? Is this how it's supposed to be? The arm will heal. Ilya will live. So now I have to feel guilt for this as well? Vojda skoukni, podsukni, sorry, mám hornies. OK, Olivere, musíš odejít. Olivere, musíš odejít ze streamu. Já se omlouvám, ale musíš jít. Sorry, musíš prostě odejít, kámo. Říkali jsme, že žádný hornies u tadyhle z té hry core ještě, ty vole, když jsem unavený. Sorry, ale jsi bezbožný bastard a tohle to se nedá tolerovat. And back there with the gypsy. What was it? Were you restless because of his tanned arms? Přes něj běž za dveře a tam si ho klidně vyhoň. Já na to nechci vůbec myslet ani to vidět. Čet, sorry, ale jakýkoliv hornies, ty vole, jsou jedině k sabu nebo k donatům, abyste zároveň poslali aj takzvaný odpustek. Lezl. Mně nefunguje furt ta už. Tady jsem by to chtěl asi dovést nějakou plechovku. Čet? Čet nápady, aha. No tak to jsem pěkně v píči. Učím je tady ta hra o tom, že si nemáš sát na pingíka. Dobře to vylezla já. Mega frajerka. Proč jsou ty plechovky jako menší? No, ty plechovky se zvětšují a zmenšují v té hře, protože ta hra je přímo napojená na chat a detekuje, jak moc velký degeneráti jste. Proto byly před chvílí úplně obrovský ty plechovky. Sanava bitch. Počkej, to vylezu. Tak proč to hraješ zrovna ty? Na mě se to nepočítá. To musím ještě vejš? Kurva, tady já potřebuji semle. Tady je klec a s tou přelezu. Aha, tak nepřelezu. Tak. Si z ní udělám můstek. A když schodím, pak se toho posunu vejš a vylezu díky tomu. Čet, až vyjde ten dead signál hardcore mod, kde je všechno instakill a podobně, tak to nemusím hrát, ne? Čet. Ale jakoby s Melichanem jsem se domluvil, že asi nainstaluju Mafii 2 a dám to na tu těžkou obtížnost na jeden život celou hru. Protože už mě sere jak Melichar RP, že to je strašně těžký. Když všichni víme, že to tak není. Melichar mi navíc poradil, že to je největší cinkatura jeho kariéry, že všichni milujou Mafii, speciálně když to stoluješ na minimálně 10 streamů. Takže já jsem pro. Jak těžký to může být? Proč se mi nepřehrál teďko alert? Stream Elements, kokoti.